váš oblíbený Hezoun Petr Vondráček se stane Mazloun Roy Orbison. Je to tak. Pretty woman walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, it must be true. No one can look as good as you. Mercy, come on. Pretty woman, won't you pardon me? Pretty woman, I couldn't help but see. Pretty woman, oh, you look lovely as can be. Look at you and me. Oh, come on. Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. You're right. Come with me, baby. Be mine tonight. Pretty woman, don't walk on by. Pretty woman, don't make me cry. Pretty woman, Pretty, krásný, musím říct, nádhera. Thank you. Tahle ta písnička vznikla prý díky Royově manželce, protože oni seděli s kamarádem, skládali písničku, ona se tam zastavila a Roy se prý ptal, jestli potřebuje nějaký peníze na nákupy a kamarád řekl větu, pretty woman doesn't need any money, to znamená, že pěkná holka nepotřebuje peníze. Aby se zdivil. Toho vznikla právě... No, myslím, pěkná holka, když samozřejmě je to v normálně v regulérním vztahu, Jakube, to nemůžeme teď řešit. Já mám stejnou problém. Zkušenost. Stejnou zkušenost? Že pretty woman nepotřebuje peníze, samozřejmě. Přesně. Vůbec přesně, ne. A nějaký mi tady chyběl, já jsem chtěla, aby tady prošla aspoň nějaká Julia Roberts, aspoň východu teda. Julia Roberts východu. A žádná tady neprošla, člověče. Můžu se tak dojet Julia Roberts východu? Taky by mě to... No, nějaká česko-slovensko-polská taková podobná žena. Jo, tak já myslím, že... Takže blondětá krátko. Barbara jako... Brilská. No. Drží mi to ještě ty uši. Já jsem chtěl našemu čtvrtému porodci udělat radost. Naprosto si zaujal. Obvykle je to Petr Rychlý, kdo tady se snaží jako tu porotu nějakým způsobem ovlivnit. Dneska si začal takhle vysloveně, jako že si jel na tyhle ty... Teď se snažím vyhnout slovu handicapy. No, pojďme radši hodnotit. Jakube? Ano tak, Pretty Woman, Petře. Tato ikonická píseň mohla mít těžko lepšího interpreta z našeho startovního pole než tebe. Že? To je prostě, to je tvoje parketa, to prostě pro tebe muselo být úplně jednoduchý, toto setvičit.
udělat, předvést. Už vím, kam míří. To je pro... Měl jsi to jednoduchý, jeden bod. To je tvůj život, rozumíš? Styl, aha, elegance, maníry. Rozumíš? Takže myslím, že mi to nedalo žádnou práci. Ne, vůbec nic. Dobře, děkuji. Jitko, zastala by ses, prosím tě, Petra. Já bych se tě zastala, byl jsi neodolatelný. Mě baví ten nakřivo tu pusinku, jak to hezky mimicky. On to akrát ještě Reutera to víc seděl mezi pusy. Ty jsi mu tak jako ty slova jenom tak jako skoro neotvíral pusu. Máš pravdu. On měl malou tu orální dutinu. Ale čekala jsem celou dobu na vrčení. Ježišmarja. Celou dobu jsem čekala na vrčení. A bylo tam. Slyšela jsem. Bylo lepší než originál. Jitko. Děkuji. Výborně. Janku. Beatles i Rolling Stones hodně tvrdili o tom, že již vystupovali s Orbisonem, což se někdy asi stalo, já jsem u toho nebyl. Takže jako říkali, že on v šatně je úplně takový jako nenápadný a že vypadá jako šatnář spíš, nebo prostě někdo, kdo se tam přichomejí jako od techniky. A že potom mu hrozně závidí jako to, že když vyleze na stage, tak je úplně elektrizující, jako úplně si všichni z toho. Tak jsem to dneska viděl takhle poprvý jako naživo. Bylo je to lepší, než když je ten interpret elektrizující jakoby v šatně a vyleze a vypadá jako šatna. Ano, to je ta horší varianta. Já se trochu bojím, že si ke mně odložíš chabát. Ne. No tak vidíš. Děkuju. Já nejdřív myslel, asi dvakrát jsem tam zmačknul špatný kilo, tak jsem myslel, že se zaměříš na tohle. Ale já jsem o tom nechtěl začínat, ale to pravda, všimnul jsem si. Ježiš, tak, ale já nemám co dodat takhle. Já tě vidím, Peťane, poprvé jinak než jako vlastně Elvise, vidím tě jako Roye Orbisona. Je pravda, že ty uši jsou pro mě úplně jako smrtící a musel jsem si v půlce té písničky říct, abych jako poslouchal, co zpíváš a nečuměl jenom na ty vypolstrovaný. Tohle my s tebou zažíváme denně, Aleši. No, já jsem si třeba těch uší vůbec nevšel. Fakt ne. Ne, tak vedle tebe mi to nevšel. Jasný, no to dá ruku. Dobrý, ale... Ještě bych doplnil, jako celý ten komplexní projev mi dotvářela ta vlna. To vypadá, že stál 2 hodiny na Kačerově a vyhlížel metro, že? To je bombastický. Celý je to krásný. Je to trochu Planeta Opic a nebo stará Smolíková. No nic, dobrý. Děkujeme, naše díky. První číslo. Petr Vondráček jako Roy Orbison. Vlnu vzadu je krásný.